Darida. Plzeň zase hraje totální fotbal. Všichni brání, všichni útočí. Před chvilkou to bylo tak, že všichni útočili, nikdo nebránil. Ale to nevadí, protože Plzeňští vedou 1-0 a připomínali jsme, respektive Václav zmiňoval Daridu, že umí za střední vzdálenosti a že to je ten správný recept. Je to potvrzené. No, tak prostě celkově, když hraje mužstvo takhle zataženě, tak ta šance je tady velká, protože ty hráči jsou blíž k tomu té brance, můžou si ten balón připravit a tady to zase trefil výborně, vidět, že ten balón trošku zaplaval. A on už nejednou to ukázal, že prostě vystřelit umí a to je chyba těch záložníků Budějovic, že jsou strašně u stoperů a tam vlastně nikoho nehlídají a hlídají jenom prostor. Horvát. Bakoš. Myslím, že hrál rukou, ne. 2-0, pár vteřin, plzeňští odskočili o 2 góly, ale Roman Lengyel běží hodně zostně vyčinit asistentovi, zatímco s hlavním rozhodčím si takřka z úst do úst povídal Tomáš Řepka. Já si myslím, že jestli to rukou nehrál budějovický hráč a tam byly obě dvě. Ne, vypadá to na Marka Bakoše. Bakoš. No jasně. Konzultace čtvrtého rozhodčího s asistentem a hlavním. Gól nebude uznán. Gól nebude uznán. Jasně naznačuje Studý Královec, že bylo hráno rukou, o tom není sporu, záznam je víc než průkazný. A velice dobře teďka rozhodčí. Já jsem chtěl pana Královce teď vlastně tuplovaně pochválit, že sples, to se může každý, ale napravit tohle rozhodnutí a uvést na správnou míru, to už zase každý ne. Hodně se rozčiluje Pavel Vrba. Logicky se mu to nelíbí, ale myslím, že až si prohlídne záznam inkriminované akce, takže dá Pavlu Královcovi za pravdu. Pochopitelně Sudí na tohle má absolutně právo, protože ještě nebylo rozehráno. Určitě. Já myslím, že po konzultaci se čtvrtým, který možná má k dispozici kameru, tak má právo mu poradit, nebo nevím, jaký jsou přesný pravidla, ale jasný. To je úmyslná hra rukou a ještě to jakoby netrefil tak, jak chtěl, takže vytěžil situace a to je správně vyřešeno. A myslím, že pro průběh zápasu je dobře, že gól není uznán, protože přece jenom... Tak teď jsem z toho úplně protože Královec pro změnu ukázal znova do středu hřiště a je to tedy 2-0. Tak teď si prosím vyberte. No tak a teďka jsme... Tak jednoho pochválí a hned dostane za uši. Tak podle mého teďka se rozhodlo podle nějakých pravidel, který třeba my neznáme, ale... Já nevím, podle mě hra rukou je důvod k tomu přerušit akci a rozehrávat proti provinivší se straně. Je možný, že hrál rukou a pak se to ještě dotknul budějovický hráč, třeba nevím, nic mě nenapadá jinýho. Že to vlastně šlo od záda budějovického hráče. Jinak nevím. Takže Marku, klíčová otázka prvního poločasu. Byla to ruka vaše nebo Romana Lengyela? Moja ruka, moje bucho. To znamená, gól asi neměl platit. Prečo? Kopec zápasov je taký, že tie momenty sú neviditeľné a nie všetky ruky sú ruky. Ja som nehral rukou na schvál, nešiel som, myslím, proti lopte rukou a ak myslím, tak v pravidlách sa tak rozpráva. Nie každá ruka je ruka, ne? Marku, teď se tam něco jiného. Konečně dali jste gól, ale vypadalo to, že jedině z dálky to šlo, protože před do vápna jste se nedokázali dostat. Dokázali sme sa dostať, Malek Koldo mal krásnu šancu, Danko Láš z päťky, neprenili sme. Ja som mal šancu znútra 16, nedali sme góly a potom sme sa museli presadiť spoza 16. Marku, díky. Ďakujem pekne. A ke gólové situaci číslo 2 se zeptám i Romana Lengyela. Romane, byla to vaše ruka nebo Marka Bakoše? No, já jsem u toho souboje nebyl, tam byl Jarda Machovec, ale viděl jsem to z 5 metrů a viděl jsem jasnou ruku, no, a nevím, jestli rozhodčí tohle. No, Marka Bakoše. To znamená, gól v té chvíli by neměl platit? No, asi určitě ne, já nevím, co rozhodčí to nejdřív uzná, pak to neuzná, pak to zase uzná, nevím.
ale ruka tam byla. No. Argumenty, které se tady odehrávaly, zkuste divákům přiblížit, o čem se tady mluvilo, jestli jste u toho byl také. No tak byl jsem krátce, no, my jsme reklamovali ruku, hráči hostí, teda domácí, čistý gól, no tak já nevím, podíváme se v televizi, jak to bylo, no. Prohráváte 0-2, ale dlouho to vypadalo, že Plzeň jinak než z dálky to na branku Budějovic nedokáže. To jo, no, tak Plzeň samozřejmě má míč na svých kopačkách, drží dobře balón, ale my jsme měli pár takových breaků, který zaváněli nebezpečně, ale Plzeň vlastně z těžkých střelí dala góla, no a pak ten druhý nešťastný gól a teď už se domácím hraje líp, no. Díky. Podívejte se na statistiky 64-36 držení míče.